Velkou událost za sebou mají prvňáčci z Lovosické základní školy Antonína Baráka. Před několika dny byli totiž slavnostně pasováni na čtenáře. Do výjimečného stavu je uvedla oblíbená spisovatelka dětských knih Ivona Březinová. Většinou si pozveme nějakou významnou osobnost. Letos to je paní Ivona Březinová, což je spisovatelka dětských knížek. Předloni to byla, už je teda u nás druhým rokem, předloni to byla paní Daniela Kroluperová, tak to je spisovatelka a pasují v prvních třídách jednotlivé žáky na čtenáře. Dostanou certifikát, že teda už umí číst, ale to si jim žáci druhého stupně udělali záložku do knížky. Stát se čtenářem ovšem na základní škole Antonína Baráka není jen tak. Prvňáci se totiž musí zavázat, že budou knihám zachovávat věrnost. Samozřejmě musí říct i slib a říct slibuji, že teda budou pečlivě chránit knížky a samozřejmě číst a půjčovat si v knihovně. Ivona Březinová byla z nových čtenářů nadšená. Sama podobný ceremoniál před lety zažila a dodnes na něj vzpomíná. Pro mě to je vždycky obrovská radost, protože vidím svoje budoucí čtenáře přímo v tom začátku, kdy začínají teda číst a oni sami mají radost, že už asi dokážou ta písmenka řadit krásně vedle sebe, takže jsem ráda, že jsem vždycky při tom. Já jsem sama byla pasovaná ne na čtenáře, ale na rytířku řádu krásného slova, tak vždycky dětem říkám, že pasuje opravdu dětská rytířka. Je to taková oboustranná radost, si myslím. S Ivonou Březinovou se prvňáčci budou prostřednictvím knih setkávat i nadále. Titulů pro začínající čtenáře má totiž spisovatelka na svém kontě hned několik. Ještě ráda píšu knížky prvního čtení. Loni jsem psala slabikář dokonce, takže teď jsem jim ho ukazovala. Představovala jsem ti svoje texty pro první čtení v edici v nakladatelství Albatros, takže to je pro mě opravdová radost. Mladá fronta třeba vydává knížku Janda má hlad, která je zase určena právě pro genetickou metodu prvního čtení, takže pro mě ti prvňáci jsou vlastně součástí, velkou součástí mé tvorby. Málo kdo ví, že Ivona Březinová pochází z Ústí nad Labem a tak se do zdejšího kraje často a ráda vrací. Bude-li pozvána, pasování lovosických prvňáčků si zcela jistě nenechá ujít ani příští rok.